Sponzorem pořadu je firma LTZ Lipštát, český výrobce tradičních bavlněných plen a lůžkovin. Pěkný den, sledujete druhý díl magazínu ze světa motorů, tedy Rychlá kola. Na co se dnes můžete těšit? Nejprve vyspovídáme Tomáše Engeho, který se letos vrátil na okruhy ve velkém stylu. Zavítáme do Sosnové, kde se podíváme na reportáž motokárového seriálu Easy Kart. Nebude chybět ani reportáž z maďarského závodu Baja Hungarian. Tomáše Engeho netřeba představovat. Jediný český jezdec, který se dostal až do Formule 1, v letošním roce závodí za německý tým Reiter Engineering. Společné setkání s naším štábem jsme naplánovali po závodním víkendu na Slovakia Ringu, kde Engeho čekal letošní 13. závodní víkend. Co ale uplynulých 12 víkendů, ve kterých český jezdec sbíral jedno pódiové umístění za druhým. Začalo to vítězstvím v americké sérii Pirelli World Challenge, přes vítězství v thajském šampionátu vozů GT. 38letému jezdci se dařilo i v Evropě, když z vyrovnaného šampionátu ADAC GT Masters, kde startují 3 desítky vozů, má 2 druhá místa. Vládne v týmu spokojenost? Já si myslím, že letošní sezóna je hodně úspěšná. Ten návrat byl dobrý a to, že dokážu vyhrávat závody v Asii, v Americe nebo i v Evropě, tak svědčí o tom, že o té univerzálnosti, to znamená, že ať už jezdím s Lamborghini Gallardo GT3 nebo s Chevrolet Camaro GT3, tak s oběma vozy, i když jsou diametrálně od sebe odlišný, tak Camaro má motor vepředu, Lamborghini veprostřed vozu, váha vozu je odlišná. To Lamborghini se můžu přirovnat tak trošku k formulovému vozu, jeho reakce, jeho brzdy, vůbec rozložení váhy toho auta je hodně uprostřed, když toho Camaro je to hodně vepředu. To auto je těžší, to auto se víc naklání, musí se s ním jet a samozřejmě jezdí taky rychleji na rovince, protože má lepší motor. Musí se s ním jet jiná technika jízdy a já si myslím, že ta univerzálnost moje právě na těch okruzích, ať už to je Evropa, Asie nebo Amerika, tak se právě potom promítá do těch výsledků. 13. víkend však Engemu a jeho slovenskému kolegovi Štefanu Rosinovi nepřál. Po měřeném tréninku, ve kterém posádka obsadila 7. místo na startu kvalifikačního závodu, přišlo na řadu sobotní drama. Enge má za sebou nejtěžší nehodu z roku 2007, když v ulicích Sankt Petersburgu rozbil Ferrari a zlomil si několik žeber a naštípl levý loket. Tentokrát to však dle slov českého jezdce byla naopak nejhorší nehoda. Já mám letos právě hodně závodů na všech kontinentech a teď v půlce roku přišel ten nešťastný 13., kdy na Slovakia Ringu jsem se vlastně po kontaktu se soupeřem v první zatáčce nebo z výjezdu z první zatáčky po startu závodu byla velký chumel vozů, který jeli dohromady a bohužel prostě nebylo tam místo na všechny vozy a já jsem to odnesl nejvíce, takže dostal jsem se do hodin, šel jsem mimo trať a tam jsem se odsvodil a následně od země vlastně odrazil a to auto začalo rotovat vlastně pana Orel, kdy vůbec jsem nešel přes střechu a šel jsem jenom přes přední část a zadní část vozu. Myslím, že jsem udělal nějakých 5 otoček ve vzduchu a bylo to asi nejšílenější nehoda vůbec mé kariéry, ale naštěstí bezpečnostní prvky na voze, ať už sedačka, držák sedačky nebo pásy, nebo právě rám vozu, udělali své a mně se skoro nic nestalo, kromě jednoho žebra a nějakých odřenin, takže všechno dopadlo naštěstí pro mě dobře, bohužel auto skončilo nechvalně a bude se muset vyměnit karoserie. Po Formuli 1 je závod 24 hodin Le Mans, top víkend, který Tomáš Enge absolvoval. Nejslavnější 24-hodinový závod absolvoval již 9krát.
V posledních 2 letech jej kvůli angažmá v německém týmu vynechal. Návrat však český jezdec chystá. Le Mans prostě to je vrchol sezóny pro závodníka i pro ty týmy, který prostě se do Le Mans kvalifikují a můžou nastoupit na start. Je to jedinečná atmosféra, kde je prostě v Uchozech, na tribunách 250 000 diváků a nedá se to s ničím jiným přirovnat. Je to jedna velká party pro diváky. Ty tam přijíždějí pondělí, úterý, ve středu, kdy už probíhají přejímky vozu, ve středu a ve čtvrtek jsou kvalifikace a tréninky a od soboty se samozřejmě závodí. Takže ten víkend je prostě nezapomenutelný, je výjimečný všemi těmi ať už to jsou největší automobilky, nejlepší jezdci, nejvíc diváků, nejdelší okruh, nejrychlejší okruh vůbec v celém kalendáři a je to v krásném prostředí ve Francii, ve středu Francie, kde díky té nezapomenutelné atmosféře se tam určitě chci nejenom jednou vrátit. Na začátku srpna se účastníci domácího šampionátu Motokar sešli letos už podruhé na autodromu Sosnová u České Lípy. Čekala je trať dlouhá 1055 metrů se 7 levotočivými a 6 pravotočivými zatáčkami. Pojďme se podívat, jak tento okruh viděl Matěj Pavlíček, který vyhrál měřený trénink nejpočetněji obsazené třídy Easy Kart 60. Na cílové rovince šplhají otáčky motoru na 14 000. První levotočivá zatáčka se projíždí 75 a následuje rychlá pravá, která se jede na plný plyn 85 km rychlostí. Navazuje další pravá, která je jen nepatrně pomalejší. V následující levé zatáčce se Matěj dostává polovinou káry za bílou čáru, aby měl výhodnější výjezd do rychlého úseku za mostem. Rychlost stoupá až na 85 km v hodině. Přichází levotočivá zatáčka a průjezd těsně kolem gumového patníku. A už se blížíme do nejpomalejší části tratě, kterou je šikana u depa. Tady se jede rychlostí kolem 55 km v hodině. Poslední levotočivá zatáčka je důležitá pro správný výjezd na cílovou rovinu. Matěj Pavlíček v kvalifikaci zvládl jedno kolo průměrnou rychlostí 77 km v hodině. Jak bylo patrné i z předchozích záběrů, na trati se pořád něco děje a pro malé závodníky a závodnice tak je kategorie Easy Kart 60 skvělou školou. Vyrovnané souboje identických motokár přinášejí pro závodnický růst důležitý rozvoj periferního vidění a taktického myšlení. A že mají malí závodníci své velké vzory, to dokládá i podpis Fernanda Alonsa na helmě jednoho z nich. Jízdy ale nejsou jen o dětech. Víc než zábavou jsou i pro tatínky. Počínání svých ratolestí na trati bedlivě sledují a radit pak umí opravdu výtečně. Rozebrat se musí všechno a je jedno, jestli jde o volný trénink, kvalifikaci nebo samotný závod. Vlastně jde o zábavu pro celou rodinu, protože ani maminky rozhodně nezůstávají stranou. A někdy se dokáží rozohnit i víc než tatínkové. Dále ještě uvidíte reportáž z Hradce Králové, kde se uskutečnil světový závod studentských formulí. Těm úplně nejmenším, tedy dětem od 6 let, je určena třída školní 50. My právě sledujeme start první jízdy této kategorie. Nejlépe odstartoval Matvej Sonkin se 77, ale dopředu se drala také Verunka Antošová s 53 a Matyáš Puršl se 117. Matvej Sonkin si v první pětikolové bitvě těch nejmenších dojel pro vítězství stylem start-cíl. Druhý skončil Filip Otevřel, třetí Tobiáš Werner. A v cíli nezapomněl vítězný Matvej druhému Filipovi pogratulovat. I fair play se děti učí už od prvních závodnických krůčků. Na startu do druhé bodované jízdy zůstal stát Kuba Kameník a Verunka Antošová si zahrála biliár, nebo spíš karambol. Pořadím jízdy to zamíchalo, ale škody na motokárách byly jen minimální. Na čele se mezi tím seřadili Petra Bábičková, Tobiáš Werner a Matvej Sonkin. Verunku Antošovou brzdil ohnutý nárazník, ale bojovala statečně dál. Pro vítězství si v této jízdě dojela Péťa Bábičková s více než 6sekundovým náskokem před Matvejem Sonkinem. Třetí místo vybojoval Tobiáš Werner. Verunka dala levé zadní pneumatice pořádně zabrat, ale závod přesto dokončila.
Já jsem myslela, že mi něco upadlo. Tatínkové a mechanici sice měli co dělat, aby vše stihli, ale na startu superfinále třídy školní 50 nikdo nechyběl. Superfinále těch nejmenších se jezdí na 6 kol. Po startu se vedení ujal Matvej Sonkin, za kterým se řadili Filip Otevřel, Tobiáš Werner, Petra Bábičková, Seb Šťastný a další. Ale rozhodovalo se až v úplném závěru, kdy si to mezi sebou o vítězství rozdali Matvej Sonkin, Filip Otevřel a Péťa Bábičková. Do posledního kola najížděli bok po boku. Z vítězství se nakonec radoval Filip Otevřel s náskokem necelé sekundy před druhým Matvejem a třetí Petrou. Seb Šťastný řešil po dojezdu úplně jiné problémy. On mi odřel novou helmu. Novou? Jo, novou. Ježiši, to je tragédie. Jak už bylo řečeno, v kvalifikaci si pole position pro první finálovou jízdu Easy 60 vybojoval Matěj Pavlíček, jenže na předstartovním roštu mu zhasl motor, což zdrželo jak jeho samotného, tak všechny jezdce za ním. Ke startu tudíž celé pole přivedl Jáchym Galáš a před Frantou Prosem zůstalo volné místo. Matěj Pavlíček byl až v hloubi celé skupiny. Jáchym Galáš využil nabídnuté výhody a ujal se vedení před Terezou Bábičkovou a Frantou Prosem. V průběhu závodu se pak na čele sformovala čtveřice Galáš, Bábičková, Kouřil a Blažíček. 3 kola před cílem Tereza zaútočila na dosud vedoucího Jáchyma Galáše. Jenže Jáchym dokázal v následujícím úseku trati kontrovat a za ním se vyvezl i jeho týmový kolega Dušan Kouřil. Tady vidíme celou situaci, která hodně promluvila do konečných výsledků na nejvyšších příčkách ještě jednou z pohledu Dušana Kouřila. Tereza šla před Jáchyma v první zatáčce. Na vnitřní části okruhu se snažila jet defenzivně, ale Jáchyma za sebou neudržela a za ní se vyvezl i Dušan. Souboj o vítězství vyvrcholil až na cílové rovině. Na ní najížděl jako první Dušan Kouřil, ale Jáchym Galáš ho přesprintoval a s náskokem pouhých 0,05 sekundy zvítězil. Třetí dojela Tereza Bábičková, čtvrtý byl Franta Blažíček. Smolař Matěj Pavlíček se probojoval na 5. příčku. Vzájemné gratulace ve třídě Easy Kart patří ke sportovnímu přátelství. Důkazem jsou Tereza, Dušan i Franta. Před druhou jízdou si jezdci v jednotlivých řadách prohazují pozice. Kdo jel ráno zleva, teď startuje zprava a naopak. Z pole position tudíž vyrážel Jáchym Galáš a Matěji Pavlíčkovi patřila vnější, méně výhodná pozice. Franta Pros se po startu dral dopředu, ale Pavlíček s Galášem ho vzali do kleští a výsledkem byla vzájemná kolize. Celou situaci vidíme ještě jednou prostřednictvím kamery na káře Matěje Pavlíčka. Franta Pros s 31 šel okamžitě po startu na vnitřek. Matěj nechtěl povolit a místo si držel také Galáš. Následný kontakt odnes hlavně Matěj Pavlíček, kterého ještě trefila Lucka Šafářová. S tím, aby se vyhnul skrumáži před sebou, měl plné ruce práce i Michal Pražák, se kterým se vezeme nyní. Sice se vyhnul, ale otočil Vojtu Kůrku a sám přišel o mnoho pozic. Mezitím se vedení ujal Jáchym Galáš před Dušanem Kouřilem, Terkou Bábičkovou, Frantou Blažíčkem a Káťou Novákovou. Rozestupy mezi prvními 6 byly naprosto minimální a čelo závodu se několikrát sjelo a přeskupilo. Ale souboj o vítězství byl nakonec znovu výhradní záležitostí Dušana a Jáchyma. Tentokrát měl navrch Dušan Kouřil, druhý skončil Jáchym Galáš a třetí Franta Prost. Ještě kontrolní převážení a Dušan Kouřil s Jáchymem Galášem se mohou radovat i z dalšího dobrého výsledku. Na startu superfinále patřila první řada Jáchymu Galášovi a Dušanu Kouřilovi. Z druhé řady vyráželi Terka Bábičková a Franta Blažíček. Za nimi pak následovalo celé početné startovní pole třídy Easy Kart 60. Start se tentokrát povedl bez zásadnějších strkanic a po průjezdu první zatáčkou se na čele s minimálními rozestupy seřadili Kouřil, Galáš, Bábičková, Blažíček, Pavlíček a další. A po startovní tlačenice ještě jednou, tentokrát z pohledu Martina Antoše. Před ním o pozice bojují Michal Pražák s číslem 355 a Matěj Pavlíček s 87. Antoš se snaží dostat před Pražáka, ale toho využívá Zalán Čintula s 11, který jde před našeho kameramana. Na čele trochu ujíždí dvojice Dušan Kouřil, Jáchym Galáš, ale o třetí místo se bojovalo se vší parádou. Hlavními protagonisty byli Michal Pražák, Franta Pros a Zalán Čintula, ale krok s nimi drželi i služebně mladší Martin Antoš a Michel Jandová.
Superfinále bylo vypsáno na 12 kol a v 7. z nich se Franta Pros na konci cílové rovinky dostal před Michala Pražáka na 3. příčku a už si ji pohlídal. Jáchym Galáš se 24 se v polovině závodu prosadil na vedoucí pozici, kde vydržel další 3 kola. Pak ale udělal drobnou chybičku. Nechal svému soupeři jenom trochu místa, ale i to stačilo, aby se Dušan Kouřil znovu protlačil na 1. místo. Dušan Kouřil se tedy stal celkovým vítězem sosnovského podniku EasyCart 60, když v superfinále porazil Jáchyma Galáše o pouhých 144 tisícin sekundy. Ze 3. místa měl obrovskou radost Franta Pros, ale k hrdinům krásného letního závodění patřili i 4. Michal Pražák, 5. Zalán Čintula, 6. Martin Antoš a další. Franta Pros nezapomněl za umístění na bedně poděkovat ani svému stroji. Další závodní víkend dospěl do svého finále. Teď už zbývalo jen předat ceny. V kategorii těch nejmladších, tedy ve třídě školní 50, si pro ně na stupně vítězů chodí všichni zúčastnění. Tady totiž ještě tolik nejde o výsledky, ale hlavně o získávání zkušeností. 1. místo v hodnocení EasyCart 60 mladí patřilo v Sosnové Martinu Antošovi, 2. Michal Jandové a 3. Lukáši Svobodovi. Absolutní pořadí EasyCart 60 ovládl Dušan Kouřil, 2. skončil Jáchym Galáš a 3. byl Franta Pros. Na pódium je doprovodili Michal Pražák, Zalán Čintula, Martin Antoš a nejlepší z dívek Káťa Nováková. Takový tedy byl 4. ze 6 letošních podniků domácího šampionátu EasyCart. Předposlední podnik sezóny hostí na začátku září Cheb, takže nashledanou na západě Čech anebo u dalšího z našich sestřihů. V Maďarsku se odehrál 7. podnik světového poháru FIA Cross Country Rally. Nejsilnější obsazení měla Česká republika v kategorii kamionů, kde startovaly 2 české posádky, Aleš Loprais a Martin Macík mladší. Oba jezdce spojoval jednotný motor Girtech, který týmům dodává Bagíra, jejichž jezdec Martin Kolomý na této soutěži nestartoval. Mechanici Aleše Lopraise chybovali, když mu natankovali méně paliva a tak Loprais závod v Maďarsku nedokončil. Teď už se ale můžeme podívat na to, jak taková jízda z Liazu Martina Macíka vypadá. Posádky to v Maďarsku neměly jednoduché. Ve 2 etapách na ně čekalo celkem 5 rychlostních zkoušek o délce 360 ostrých kilometrů. Za 2 dny i z přejezdy najeli kilometrů přes 600. Soutěž provázelo deštivé počasí, což můžete vidět na obrázcích. Martin Macík v posádce s Marianem Orlickým a Michalem Mrkvou měli problémů nejméně a soutěž zdárně dokončili. 4 etapová vítězství a 1 druhé místo, to je bilance vítěze Baja Hungarian Martina Macíka. Jsem ti dost na co vyhráli a předjel jsem všechny přede mnou, nicméně trať hruza, opravdu se nedalo pěkně, chtěl jsem buď to má pršet a nebo má být tma, ale ono pršelo, byla tma, takže opravdu nepříjemný, musíte vidět auto. Nechodili nám stěrače, bláto kompletně všude, zamlžený sklo, do toho přestali jít dálkový světla. Nebylo to úplně příjemný, ale očividně jsme měli nejméně problémů ze všech ostatních, takže jsme se dostali do cíle jako první a to je asi dobře. A teď nás čeká zbytek. V kategorii automobilů zvítězil Argentinec Orlando Terranova, jedoucí s Mini All for Racing. Se ztrátou 38 vteřin dojel druhý vítěz Dakaru Nasir Al-Attiyah, startující s Toyotou Hilux. Následovali 2 polští závodníci, Krištof Holovčič a letec na lyžích Adam Mališ. Na 5. místě skončil český jezdec Miroslav Zapletal, který takto sekundoval se svým Hamrem H3 dakarské elitě.
Soutěž Formula Student dává za úkol vývoj vozu formulového typu pro víkendového neprofesionálního závodníka. Soutěž je často označována jako inženýrská, což odráží její filozofii. Vytvořit studentům prostředí pro jejich rozvoj během studia a zlepšit jejich přípravu na praxi. Z toho důvodu týmy nesoutěží pouze na trati, ale také před odbornými komisemi, které prověřují jejich vozy z hlediska technické vyspělosti, ceny i prodejního potenciálu. Jak tedy probíhá stavba samotného vozu? Takže my kopeme, jak je vidět podle našeho malého křídla polepeného kláskem, takže kopeme za zemědělku, za Českou zemědělskou univerzitu v Praze. Je to naše třetí auto, kdy vlastně je to něco mezi formulí a motokárou. Vychází to z pravidel, které jsou vlastně celosvětově uznávaný. Je to jak v Americe, v Anglii, jako v Americe, v Evropě, v Austrálii, v Ázii se to jezdí. A je to asi 200 stránek pravidel, podle kterého musí ta formule, který musí splňovat všechny pravidla, a pak teprve se můžete účastnit závodu. Studenti technických univerzit soutěží v konstrukci formulí již od roku 1981. Soutěž se dostala koncem 90. let ze Spojených států do Evropy, kde se jezdí na okruzích jako je Hockenheimring nebo Silverstone pod názvem Formula Student. Tento typ závodů se do České republiky dostal již minulý rok. My jsme na tomto hradeckém okruhu už podruhé, v loňském roce jsme zde měli premiéru. Navštívilo nás loni 25 týmů z 11 zemí světa, a letos jsme přivítali 32 týmů, ani nevím teda z kolika zemí světa, ale nejzajímavější týmy asi ze Spojených států a z Indie. Co vše musí týmy absolvovat, aby zde mohli startovat? Ty vozy musí navrhovat, stavět a provozovat pouze studenti středních nebo vysokých škol a musí postavit vůz, které splňuje teda ty technické parametry, a její základy je to, že postavit formulový vůz, tedy s otevřenými koly, víceméně nekrytými, pro víkendového neprofesionálního závodníka. Na trati se jezdí takzvaný acceleration, sprint na 75 metrů, skidpad, což je jízda na trati ve tvaru osmičky, potom autocross, což je jezdí na tom okruhu víceméně, což je jednokolová kvalifikace, a finálový závod je takzvaný endurance, zase na okruhu 22 km s výměnou pilotů uprostřed. Ve startovní listině jsme našli také Michala Jílka, který závodí na motokárách. Tady však hájil barvy týmu CTU Kartech. Jak se Michal dostal k těmto netradičním formulím? Dostal jsem se na vysokou školu Škoda Auto, kde jsme uzavřeli spolupráci letos poprvé s Českým vysokým učením technickým v Praze a připravujeme pro ně ekonomické disciplíny, protože tato soutěž obsahuje jak disciplíny statický, tak dynamický, a v těch statických jsme jim prostě pomohli. Díky tomu jsem se vlastně dostal k týmu, kde vlastně vznikla ta myšlenka toho, že bych za ně mohl i závodit. Takže takhle jsem se vlastně dostal k tomu závodění přes tu výpomoc tou ekonomickou částí, kde pro ně vlastně sestavujeme business plán. Na závodech jsem to byl poprvé, měli jsme pár krátkých testování, nebylo jich moc. Formule se s motokárou nedá moc srovnat, je to úplně jiná technika. Co se týče jízdních vlastností, myslím si, že Formule je možná o trošku výkonnější, ale co se týče vlastností, jak drží, tak si myslím, že se dá motokára hodně srovnat s Formulí Student. Takže já jsem s jízdou v Formule strašně spokojený. Hrozně mě baví řazení ve Formuli. Máme řazení pod volantem, tlačítky, které ovládá celé řazení, takže my máme plný plyn a auto řadí bez ubrání, bez ničeho, bez spojky, všechno se řadí za nás. Takže Formule je hodně technicky vyspělá oproti jiným strojům, si myslím. Takový tedy byl zářijový magazín ze světa motorů Rychlá kola. Za měsíc se na vás opět těšíme. Na viděnou. Sponzorem pořadu je firma LTZ Lipštát, český výrobce tradičních bavlněných plen a lůžkovin.